že si dává na auto nějaké věci, které mu jsou blízké. Někdo tam má třeba Šmoulinka, někdo tam má Bond, někdo tam má Macek V003, ale já jsem si nechal udělat tohleto číslo, protože mám zakódovaný datum svého narození. Já vám teď předu, je to úplně jednoduchý. 20.12.66, to je datum mého narození, takže pojďme na to. 7 minus 5 je 2, to je jasný. Nulu tady máme, ale na nulu můžeme přijít ještě 5 minus 5 je 0. Jo, pojďme na jedničku. Jednoduchý 5 minus 4 je jednička. Máme tady dvojku, to už je druhá dvojka, aby jsme se neopakovali. 5 a 4 je 9 a 9 minus 7 jsou 2. Takže 20.12. je tady zakódovaný. Pojďme na tenhle počet. Je tady jednička, to znamená 7 plus 4 je 11 a 11 minus 5 a 5 je 10, takže 11 minus 10 je 1. Pojďme na devítku, to je jednoduchý, 5 a 4 je 9. Teď tady jsou dvě šestky a to bude problém. 7 plus 4 je 11, minus 5 je 6. A je tady ještě jedna šestka, aby jsme se neopakovali. Tak použijeme písmena. A je první písmeno v abecedě a A, B, C, D, E je pátý písmeno v abecedě. Takže první a pátý je 6. Takže tady zakódovaný datum narození. To je všechno.